my si teď budeme povídat? O jedné velké na jihu Evropy, jezdí se tam hodně na dovolenou k moři. Skoro v každém městě mají kulatý stadion, kterýmu se říká aréna. Pán v kostýmu mává červeným šátkem a proti němu běží rozhuřený velký zvíře divoký. Jaký zvíře? Bík přece. Aha, a není to ta země, kde se tancuje flamenko? Flamenko? To černovlasé paní s širokýma sukněma a vějířema dupou a někdy si i sami tleskají. Tak to asi jo. Tak to je Španělsko. Správně. A představ si, že hlavní město Madrid je přesně uprostřed. Barcelona je zase známá stavbama pana Gaudího. Ke zdobení používal rozlámané dlaždičky a střípky barevného skla. Je tam od něj krásný drak z mozaiky a obrovská katedrála s 12 vysokýma věžema. Pořád ještě není dostavěna. Teda... V jeskyni Altamíra našli obrázky, které nakreslili lidi v pravěku. Na stěnu, hlavně zvířata a lovce. Co španělské jídlo? Paella, takové risotto s krevetama, mušlima a dalšíma mořskýma věcma. Brr, vypadají jak živí. Tak by si mohla rád gazpacho, to je zeleninová polévka. To mám ráda. Akorát, že je studená. Polívka? Studená? A proč? No, aby byla osvěžující, když je tam pěkný horko. Je v ní hodně rajčat. Ta původně přivezli z Ameriky, když ji našli. Jak mohli najít Ameriku? V dávné době mělo Španělsko spoustu lodí. Ty pluli po moři a objevovali. Tak proto se mluví španělsky i jinde na země kouly. Proto ke španělskému království patří i Kanárské a Baleárské ostrovy daleko v moři. Ke španělskému království oni mají krále? No jasně, teď mají přece královskou korunu na vlajce ve žlutém pruhu. No jo, a nahoře a dole červený pruh. Asi podle těch rajčat.